Dobré ránko. Dobrý ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobrý den přeji. Zdravím. Zdravím. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobrý ráno. Nemohl byste trošku pušně, vezete lidi, ne to by. Zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den přeji. Thank you.
Ty lidi, které říbí. Nemohl byste trošku slušně? Vezete lidi, ne dobytek. Zdravím. Je, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den přeji. Zdravíčko. Dobrý den. Je, dobrý den. Dobrý den. Dobré ránko. Zdravíčko. Co to je tohle? Zdravíčko. Zdraví. Dobrý den. Zdraví. Dobré ráno. Zdraví. Thank you.
Dobrý den, přeji. Je, dobrý den. Zdravíčko. Dobré ránko. Jedině no teda, tady jste. Dobrý den. Dobré ráno.
Dobrý ráno. Nazdrav pánu. Je, dobrý den. Dobré ráno. Dobré ráno. Zdravím. Dobrý den. Dobrej. Dobrý ráno. Jdete pozdě. Budu si na vás stěžovat. Vezete lidi!
Dobré. Je dobrý den. Dobré ránko. Nazdárek. Jdu-li pozdě, přijedete včas. Zdravím. Jdu-li pozdě, přijedete pozdě.
ten idiot ale řídí. To je neuvěřitelný. Ten řidičák vyhrál nebo co?